Tak já jsem připravený, co se hra. Ok, tak já ti když tak napíšu, jo? Ok, tak já jdu na ten karneval, jo? Já ti zasnu, ok? Tak jo. Tak ahoj. Uvidíme se zítra. Tak, klíč všechno mám. Dobrý, tak jdu. Tak mělo by to být někde tady otevřený. Jo, z té práce už máme ten hotel zaplacený na deal. A ještě z toho, jak jsem vyhrál to Squid Game, tu jedničku. Nebo nevím, jedničku, no. Tak z toho mám taky peníze na to. Ale já jsem dal všem několik tisíc, který byly vyloučeny lidi, tak těm rodinám jsem dal několik tisíc, takže dobrý. Protože lítá lítáko. To je to, takže potřebuju tak prosím jeden tiket. Tak máme si tikety. Jo, je ohňostroj. Dobrý. Pardon. Tak dobrý. Ok. Tak já půjdu tady. 3, 2, 1. Raz. Ne. Ok, dobrý, že fu. Ne. Jo. Ne. To bylo. Dobrý, 14. Hop, nice. 16. 18. 20, prosím, 20, 22. 26, 20. Prosím, 30. Jo. Dobrý, tak to byla první interakce. Je tady ruský kolo, tak tam pochodu. Slíbil jsem se, že něco tady z toho dostanu. Já se jdu ještě kouknout vlastně, co tam je za ceny. Tak no to, ok. Tady tenhle za 100 nějaký stánek. Nějaká postřížka medvídek. To bych chtěla se hrát. Ale ne, to stojí 200 tiketů, já nevím. Kanon. Auto. Takhle krásný. A dům? Tak ten dům potřebuju. Potřebujeme. Musím vyhrát fakt jako hodně lístků. Tiketu. Next za 13 minut. Tak já... Čekej. Jak se potřebuje jako... Co mám dělat? Balonky? Ty vodo, a jo. Au. Balonku! Ty to nepřežiješ. Takový balonek je... Ještě balonek minus. To se někdo budu muset asi rušit. Tak je zase to balon, kolik ještě minut? Sekund. 14. Jděte! Balonky, pojďte. Popcorn tady má ještě. Dobrý, tak 30, dobrý. Děkuju, tak bylo se dobrý, tak já dám ještě jednou. Aha, my už jdeme. Au! Až bolí douší. Až bolí douší, to je hrozný. Ježiš. Au. Dobrý, tak našel jsem si dobrý místo. Au. Kouknu ještě. 5 sekund. Jej! Kolik? Dobrý. Kdo jsou tikety? Hele, jste mě obrali o tikety? Oni mě obrali o tikety. Co to je?
zárusu. To je pouť? Jo, to je pouť, to není karneval, to je pouť. Karneval pouť. $120, takže málo už. Dobrý. Počkej, co? Já jsem měl přes 120. No to je jedno. 3800 těch. 42. Tak já dám ještě jednou tuto hru. Dobrý, ale bude tam. Jdi. Tak už se to hýbe. Ne. Ale dlouho mi neodepsala moje pravá máma, jako ta, která mě adoptovala. Jako páníček, ne mamka. Mamka je úplně někdo jiný. No, jedno. Tak, můžeme mi odepíše někdy. OK, tak co se děje tady? O, míčky se házejí, jo? Ne. Ale dlouho mi neodepsala moje pravá máma, jako ta, která mě adoptovala. Jako páníček, ne mamka. Mamka je úplně někdo jiný. No, jedno. Tak, můžeme mi odepíše někdy. OK, tak co se děje tady? O, míčky se házejí, jo? Nevím, takže takhle. A nikdo by může schodit. Tak super. Stojí nějaké penízky. To je za... to je zadarmo. Mama. Ne, já nejdu radši, já to jsem fakt taková zrský kolo. Motorky. A to nejsou motorky. Co děje tady? Tady jsou motorky. Hop. Hej. Au. Ty zlá paní. Tak já za chvilkou přijdu ještě. Já jdu. Ty body, my potřebujeme nějaký dům. Undercount. Za 6 dní bude to podzemní pouť. Zachody dobrý, všechno tady je. Dobrý. Už je, co je proti nic? Dobrý. Tak já nevím, jestli si koupíme ten dům, jako 800 tiketů je hodně. No tak já si ale jdu na to, protože já je potřebuju. Bude to? Ne, všude vlítá. Dobrý. No zatím jako... Aha! Já jsem tak blbý v basketbalu. Prosím! 30, jo. Fuha. Jo, 220. 210, ježiš, já jsem blbá kočka. Tak já jdu ještě na ty zbraně. Ok, tak jdu na to. 60 sekund.
přesto už mám. Já nevím, co to ukazuje. A tam vzadu, to jsou dobrý jablka. Tak, dobré. Jo, ty vystřílím úplně nejvíc. Bom, hop. A. Před 200 mám, jebí. Jsem nebezpečný s tou zbraní. Padesát. To znamená, že jsem jich trefil 100. Pořád 120 na tu zbraň. A nebo ne, to je dobrý. A takhle se farmí dobře. Tak já si dám ještě jedno kolo. Kde jsou, už to děje. Dobrý. Bum. Dobrý, to musím... to je popcorn. Já můžu se tak domů. Co to tady je? Nevím. Rychle! Dobrý. Kolik mám 4 sekund? 6! Rychle. 50. Ok, tak to stačí už 300, takže ještě potřebuji dělat 500. 100 jenom 2, počkej. Jen ticket for riding. To je něco jako... Když pojedem, tak budeme dostávat tikety. Jestli to bude mega jednoduchý. Nebo to je for ride 50 tiketů, jestli ho tak normálně se zblázním. To není tak, ale... rychlý. Tak já si napíšu se hře, že na ruském kole vyfotím se. Tak super. Doufám, že zhasnu a odcházela. No, nevím, jestli o co. Tam už je ten postavený dům, tak doufám, že bude náš teda. No tak, já si to sjedu a tak se ozvu. A bum. Dobrý, tak už mám 1300 penízků. Myslím, že by se měl jít na ten dům a ještě na něco. Ale mezi tím se budu pro popcorn teďka. Dobrý, tak jednu limonádu, děkuji. A popcorn. Je to darmo dokonce. Dobrý. Tak jo. Já jdu tady. Dobrý den, tak co tady máte? Tady ještě jedno, 100 tiketů, 400 tiketů. Ok, tak já si vezmu ten house. Děkuji, máme dům! Dobrý. Za 400 a ještě nahraju štorovku pro ségru, aby si mi mohl koupit tohoto medvídka. Tak jo, tak já jdu na to. Ségra, mám pro tebe dárek. Hned co přijdeš domů, tak já ti to musím ukázat, jo? OK. Tak... nice. Dobré. Dneska nám vypadla elektřina v tom hotelu, takže máme jednu noc navíc, nám dali. Dokonce zadarmo. Takže dobré. Ok, já potřebuji ten míč. Dobrý.
Vypadá mega dobře ten míč. Ok, to možná dám. Prosím. Nice, mám ho. Jo, mám ten míč. Mám ten, prostě kdo ještě něco. A ten míč nedostanu? Pane, ten míč? Ten míč nedostanu? Dobrý, tak ten míč mám ve svém baťušku. Teďka i tu zbraň mám v tom baťušku. Mí dali, samozřejmě. Si nemyslíte, že jsem jí ukrad? Protože já? Já ne. Tady ten míč. A tu zbraň mám někde tady ještě. Čekaj, myslím vyhrávat. No, tak. Tady ten můj míč. Wow. O, a ten, koukejte, jak letí. Tak já jdu hrát ještě. Tak já si mám ozvu, ještě budu mít dohraný. Tak kupuju se hře ještě toho medvídka. A to je vše z tohohle karnevalu. Jo, možná ještě přijdu do toho karnevalu. A takže teďka budu hrát ještě, aby jsem měl etikety na další tyhle odměny, které tady byly. Tak ahoj!